Tak máme 7. července ráno, vyrážíme z Holešova, čas 7:40 a jedeme směr, Barborko? Lofoty! Tak tady jsme v přístavu v Polsku, v Gdyni a najíždíme na trajekt. Nebylo to sice jednoduché získat lístky, Poláci si nás přehazovali z jednoho gateu do druhého, ale nakonec jsme teda najeli, no ale trvalo to. Na to, že jsme přijeli před 5. hodinou nebo kolem 5. hodiny, tak jsme do lodi najížděli snad úplně poslední. Někdy za 2 minuty 9 a v 9 se vyplouvalo. Moc místa tam Kamčatera nemá, já bych tam nechtěla najíždět. Tak tady máme kajutu a tady budeme 10 hodin na této lodi. Ráno se budeme vyloďovat ve Švédsku. Kuk! Máme koupelnu, sprchu, záchod, divadlo, ale je vidět, že opravdu ta loď je nová, že tady je to všechno čistý, většinou jsme jezdili s lodima starýma 40 let a tato je stará 3 roky, tak je to znát. Tak si tady baronka dává večeři s krásným výhledem. A co tam máme i nějaké lodičky. Docela plnou na moři, co, Baru? Že? Že? Tak Švédsko nás vítá krásným slunečným počasím. Zašli jsme si ještě před vyloděním na snídaní, je to 6:45 a za chvilku už půjdeme do autobusu, abychom mohli vyjet z lodi. Tady jsme ještě šli kouknout ven na výhled, tady už přístav, Karlskrona ve Švédsku a už půjdeme do autobusku. Tak a už vyjíždíme z trajektu ven. Plavba byla pohodlná, bylo to příjemné, že jsme pluli takovou novou lodí, opravdu všechno bylo hezky, čistý a ekologická loď, ale vždycky je nepříjemný, když oni budí dopředu o 4:30 nebo kdy už, aby jste si šli na snídani a že už jako pomalu se máte pakovat, no tak to je jediné, co jako je takový nepříjemný na tom, že člověk se tam zas až tolik nevyspí. No a tady už je vidět loď, kterou jsme pluli celá. Myslím, že Eba, nebo jak se jmenovala. Tak náš autobus bez pasažérů a naše drahá celuška sedí úplně nejdál, že? Na zadní pětce, co? Co tady řektáš, co? Na co teda koukáš, na Beethovena? Tady projíždíme Stockholmem, tak ho vidíme jenom z dálky z mostu. Po cestě kousek za Stockholmem jsme měli tady tu budovu, což je Scandic Hotel a je to opravdu krásná, zajímavá budova. Je to nejvyšší hotel ve Skandinávii, měří 118 metrů a má 34 pater a celá budova se třpytí, opravdu povedená, moc hezky, líbila se nám. Tak máme 9:45 a dorazili jsme tady k hotelu Clarion a jdeme se ubytovat. Celý den jsme teda jeli od rána. Jsme 2 malé pauzy, jinak jsme pořád jenom jeli a jeli a jeli a ještě zítra celý den nás čeká.
Tak náš dnešní pokoj, Baru, dobrý? Bude se ti dobře spát? Jo? Hotel má v posledním patře takový krásný výhled, je tam restaurace a bar, moc hezká. Po 9 hodině ráno jsme vyrazili směr sever, zase výš a výš. No a dneska bychom měli už dorazit za polární kruh. Cesta je opravdu krásná, nekonečné lesy, spousta jezer, krásná příroda kolem. Konečně potkáváme sobíky na naší cestě. Něco s nožičkou. On má něco s nožkou. Ještě mouchu honí. Pojď se natočit, Baru. Pojď kousek. Tyjo, tady je kamion. On sere. Však on brčil, to je ten za Je náma. za náma, ale to je zpomalý. No, už je. Ať se ti nevrátí, vyjď doprava, zatoč volantem a jeď. Tam je bylo 3. Ten běží s náma, Baru, pojď se podívat. Rudolf. Rudolf. Rudolf, umí, nebo tě přijedem. Dívej se, jak se mašíruje. Čučí. Dívej. Tam zpátky, tak. A už běž pěkně. Tak, Pozor, pomalu. tak kamaráde. No. Ještě půjdeš s náma jako nebo co? Až do Kyru. To bude dlouhá cesta. No, to půjdeme tam, že na snídaní, tak ne? Tady projíždíme lokalitu místa, které se nazývá Abisko. Je tady národní park, jeden z nejstarších národních parků ve Švédsku a je to místo, odkud se pozoruje polární záře. Tato lokalita Abisko se nachází ve švédském Laponsku, kde se ještě vyskytují původní obyvatelé Skandinávie, což jsou Sámové. My jsme měli možnost se s tradičními Sámy potkat, když jsme byli před 2 lety v zimě v Tromso za polárním kruhem, tak tam jsme se o jejich kultuře dozvěděli opravdu hodně. Norsko, hurá! Je až neuvěřitelné, jak se za hranicemi se Švédskem změní krajina. Z té tundry švédské se vlastně dostanete úplně do nádherné, takové drsné krajiny, což je opravdu moc hezký, nám se to teda strašně líbí. Bohužel nás přivítalo takové deštivé počasí, jak jinak čekat v Norsku, ale i tak bylo nádherné projíždět tady tou částí. Tak je 9 hodin večer a Norové stále pracují, ne jak u nás. Za každého počasí. Tak po 3 dnech jsme přijeli tady na místo do Norska, do Evenes. Ještě to teda nejsou Lofoty, ale už je toho dost vysoko. Tatínko, jak se cítíš po 3 dnech v autobuse? Barborko? Dobrý. Kolik je? Je 22? Kolik? Nevidím. 22, 21? No, výborně. A měli jsme tady velké překvapení, protože jsme tady potkali Jirku Kolbabu, takže jsme se pozdravili, vytáhli jsme ho chudáka z pyžama, nebo z postele a v pyžamu nás přišel pozdravit, takže to bylo příjemné překvapení.